Strana 57 před druhým cvičením je další šedý rámeček s nějakou ukázkou slovní úlohou. Pojďme na ní. Každý den od pěti hodin ráno pravidelně po třech hodinách odjíždí ze zastávky autobus. V kolik hodin odjíždí v pondělí pátý autobus? Zajímavá úloha jeden z možných postupů řešení. Nejdříve si musíme uvědomit, kolik tříhodinových úseků máme mezi jednotlivými odjezdy. Pomůže nám nákres. No, to je jako mezery a, a ty stromy a ploty a sloupky. No, tak tohle to jsou odjezdy autobusu. Takže takhle jedou ty autobusy, pět autobusů, mezi kterými je vždy časový úsek 3 hodiny. Čili mezi pěti autobusy jsou čtyři úseky. Vidíme, že mezi prvním a pátým autobusem jsou čtyři časové úseky po třech hodinách. 4 x 3 rovná se 12. Pátý autobus odjíždí v 17 hodin. 5 hodin plus 12 hodin rovná se 17 hodin. Tak na první pohled možná jednoduché, logické, uvidíme na následujícím videu, jak se s tím popasujete.